Příjemné sledování magazínu Sporuby. My všichni z televize Fabex věříme, že máte léto přesně takové, jaké si ho přejete. Kdo by ale přeci jenom jednu výtku měl a to, že by se potřeboval pořádně protáhnout, víme jak na to. Na workoutovém hřišti na 8. obvodě začala 16. července série bezplatných prázdninových tréninků. Vedou je trenéři VO Clubu, který sdružuje nadšence tohoto sportu a staví venkovní posilovny po celé republice. Vzhledem k tomu, že chodím do fitka, chtěla jsem to nějakým způsobem posunout zase dál, něco se nového přiučit, tak z toho důvodu jsem dneska tady úplně zcela poprvé a zatím úplně super. Na hřišti se sešlo 6 zájemců. Trénink začal lehkým proklusáním a cvičením na ploše. Poprvé tu byl i Petr Maršolek. Lákalo ho to sem, ale už dlouho. Akorát nikdy jsem nevěděl, jakým způsobem cvičit, jako, abych spíš, jako by to bylo efektivně, aby to mělo nějaký smysl, to cvičení. Takže jsem rád, že tady je pan kolega, který nám to tady ukazuje všechno a drtí nás tady, takže je to fajn. Ve srovnání s fit centrem má podle Michaely podobný workoutový trénink své výhody. Tady máme právě dohled do specializovaného trenéra, který určitě vás pomůže opravit. Přece jenom v tom fitku jedete spíš sám za sebe, kdežto tady jste pod dohledem a hlavně jste tady ve skupině. To znamená, že vás to i trošičku motivuje více k tomu si zacvičit a trošku tady i mezi sebou jakoby soutěžíme a snažíme se to provádět prostě dobře. A hlavně, aby jsme se z toho dobře cítili i my. Bezplatné tréninky budou v Porubě na workoutových hřištích probíhat až do konce srpna. Tady na ulici Ludvíka Podéště vždy v neděli od 17 do 19 hodin. Na druhém hřišti na 5. obvodě na Alžírské každý čtvrtek, také ve stejném čase. Možná tu potkáte i Michaelu a Petra. No tak doufám, že jo, no. Chtěl bych teda věnovat se tomu tady, nevím, jestli budou ještě někde jinde kluci, tak určitě bych chtěl jako trošku začít, že jo. Jednou to nemá smysl. Určitě, mám to v plánu, měla jsem to teda v plánu ještě předtím, než jsem sem přišla, ale už jenom podle toho, jak se to tady vyvíjí, tak mě to baví a vždycky, pokud počasí dovolí, tak určitě budu chodit ráda. A tady se podívejte, jak se mohou workoutoví nadšenci vypracovat. Nedávno jsme na hřišti Ludvíka Podéště natočili exhibici členů VO Clubu i s čerstvým mistrem republiky Danielem Hanákem. Pro televizi Fabex Jakub Linard a Pavla Dluhošová. Následující chvilka magazínu Sporuby patří pozvánkám. Ta první je na 17. srpna na 20. ročník festivalu Folklor bez hranic. V 16 hodin půjde průvod souborů z Alšova náměstí ke kruhovému objezdu na hlavní třídě. V 16.30 se těšte na koncert u prostranství u kruhového objezdu. O 3 dny později svou pozornost směrujte k letnímu koupališti v Porubě, kde to bude ve znamení flag fotbalu. Bližší info na www.ostravastillers.cz. Co všechno musí umět mažoretka a jak se jí stát. I to se dověděly dívky, které přišly 13. července na workshop do Centra volného času na Vietnamské ulici. O své zkušenosti se s nimi podělili 3 zkušené trenérky z klubů MK Balerissimo Hlučín a Petra Studénka. V programu je prezentace tohoto mažoretkového sportu, základy pohybové průpravy, ukázka soloformací a základy vlastně twirlingových prvků. Je to určeno hlavně pro ty, kteří to ještě nedělali, chtějí vědět, co to všechno obnáší. Eva Šmudlová se tomuto sportu věnuje už 9 let. Byla druhá na mistrovství republiky a startovala i na mistrovství Evropy v Chorvatsku. Být mažoretkou obnáší strašně moc věcí, především také je to časově náročné. Mažoretka se musí věnovat především pohybové průpravě, práci s hůlkou. Nejlépe je trénovat každý den, i když většinou
jako děvčata mají tréninky 2x až 3x týdně, ale je třeba si tu hůlku vzít i doma a trénovat s ní a zkoušet. Tvrdá práce se pak ale zúročí. Eva Šmudlová cestuje po světě, účastní se zahraničních festivalů s dechovými orchestry. Za svou kariéru jsem se podívala, jdeme tomu do Lucemburska, do Francie, do Rakouska, nebo také jsme byli v Německu a těch zájezdů je vlastně nepřeberné množství. Letos to byla právě i ta chorvatská Crikvenice, kde jsme se zúčastnili toho mistrovství Evropy. Na workshop přišlo 16 děvčat, od 4letých až po 15leté, a některé se možná chytily drápkem. Tak já už dlouho hledám nějaký kroužek, do které by mohla chodit, no a Mažoret, když jsem slyšela, že tady vlastně bude takový nějaký workshop, tak jsem se hned jako zeptala mamky, jestli by mohla, tak ale jsem souhlasila, takže jsem tady přišla. Tak mi se to líbí hodně, jak přijdu domů, tak asi začnu hledat, no, nějaký kroužek tady Mažoret v Ostravě. Centrum volného času v Porubě má na prázdniny v plánu ještě spoustu dalších akcí, třeba tvůrčí dílny nebo turnaje v kuželkách. Připravujeme od příštího týdne první turnus příměstského tábora Prázdniny v pohodě. V srpnu budeme mít další turnus, kapacitně je již naplněn, protože o tábor byl velký zájem. Centrum máme také ještě na Otakara Jeremiáše, takže máme dvě budovy. Ke konci prázdnin chystáme pro děti koloběžkový závod tady na Vietnamské. Program je naplánován tak, aby děti mohly v centru aktivně trávit celé léto. Pro televizi Fabex Jakub Linard a Pavla Dluhošová. Večerní inline projížďka hlavní třídou na kolečkových bruslích už tak nějak patří k Ostravě Porubě. Tentokrát vyjedeme 25. srpna a součástí bude i charitativní závod na kolečkách. Porubská radnice připravuje úpravu náměstí Družby, Sokolovské ulice a prostranství před obchodním domem Bohemia. Záměr představil její zástupci občanům 28. června přímo na místě. Lidé tu s nimi mohli diskutovat po celý den. My, abychom ten prostor pojímali celkově, tak jsme se tady při tom dnešním tedy programu snažili zeptat občanů, kteří tady bydlí a nejlíp tu lokalitu znají, jak ten prostor cítí, co jim tu chybí, co jim tu vadí, co by chtěli do budoucna, a z toho samozřejmě budou vycházet architekti při samotném návrhu. Odpoledne přišli na setkání s občany i architekti z ateliéru 38. Také oni tu především naslouchali přání a potřebám místních. Lidé ve stánku vyplňovali i dotazníky a pocitové mapy, zakreslovali do nich své představy o možných změnách v tomto prostoru. Co je nejvíce zajímalo? Takže určitě velmi důležité témata, jako je vždy v Porubě, je počet parkovacích míst a minimálně zachování stejného počtu. To druhé je stav chodníků, a to, na co tady velmi výrazně upozorňuji, že je pro ně důležitá ta zeleň, že mají rádi tento park a že si ho přejí zachovat. Obecně za to jsme rádi, že se setkáváme s relativně kladnými ohlasy. A nás velmi pozitivně překvapilo i to, že lidé vnímají v tom úplně prvotním návrhu, který jsme měli zpracovaný, takovej ten, to odstranění reklamního smogu jako něco důležitého, protože vlastně na tom objektu, který je součástí tohoto prostoru, je velké množství reklam, které mají takový jakoby negativní vliv na celý ten vzhled a na tu atmosféru. Tak to je jedno z témat, které tady bylo velmi výrazně probíráno a není takové úplně typické. Ne, mě to tady vyhovuje spíš, že jsem chtěla trochu něco zaznačit, ale aby to tady bylo hezčí. A jinak to tady jako je fajn. Máte malé děti, tak třeba pro ně, co by se tady dalo vymyslet? Já myslím, že tady celkově, tady je těch hřišť celkem dost mezi domy. Tady si myslím, že jestli malé pískoviště a pár houpaček, ale myslím, že tady to není třeba. Že spíš nechat takový jako volný zelený prostor. Tak když zachováte zeleň, tak to bude dobré. Místečko pro pejsky, tady jak jsem to viděla na těch plakátech, takže to bude asi dobré.
První část úprav by mohla začít už příští rok na podzim. Kde konkrétně? To jsou ty zpevněné plochy pod vlastně tou Bohemkou, jo, protože ty jsou asi jakoby v nejhorším stavu a zároveň tam má v příštím roce probíhat jakási rekonstrukce inženýrských sítí. Takže my bychom to rádi jakoby propojili a tu první fázi udělali už v tom příštím roce. Komplexní úprava prostranství se plánuje v horizontu 5 až 7 let. Pro televizi Fabex Jakub Linard a Pavla Dluhošová. Tomáš Kočko, skupina historického šermu, tvůrčí dílny, hry pro děti, lukostřelba, a to jsme opravdu velmi, velmi struční. 25. srpna nabídnou zámecké slavnosti mnohem více. Konkrétně na místě, anebo ještě dříve na www.zamekporoba.cz. Nádherný májový podvečer a nádvoří Porubského zámku. 18. května vytvořili úžasné prostředí pro koncertní pořad Vivat Comenius. Alfred Strejček v něm za hudebního doprovodu Štěpána Raka recituje z Comenského stěžejního díla, které v úplnosti mohlo vyjít teprve v minulém století. Šlo o nesplněné poslední přání, o které žádal Jan Amos Komenský svého syna Daniela a přítele Kristiana Nigrína. Text knihy Obecná pora o nápravě věcí lidských se ztratil na 260 let, byl nalezen až v roce 1935 a 57 darován Československu. Komenský byl přesvědčen, až se národy světa seznámí s tímto dílem ve svých jazycích, proto máme nastudování v 8 světových jazycích a jezdíme s tím po celém světě, že se svět změní k lepším. Alfred Strejček a Štěpán Rak předávají Komenského poselství už od roku 1992. Se svým pořadem projeli více než 30 zemí 4 světa dílů a získali za něj i cenu UNESCO. V Porubě odehráli 728. reprízu. A dneska tedy bude překvapení. Zazní tady nádherná starořecká hudba a pak zde vystoupí i můj vynikající student z Akademie muzických umění, José Antonio Rangel z Mexika, a namísto mě zahraje v úvodu a pak si předáme štafetu. Takže už tímto to bude výjimečné. Lidé na zaplněném nádvoří Porubského zámku pak naslouchali myšlenkám, ve kterých se velký humanista a pedagog Komenský obrací k celému lidskému pokolení, především ale k elitám své doby. Zněli tak, jako by je napsal včera. Většina vládců současného světa zneužívá svou moc ke svému osobnímu obohacení a já se bojím a je mi líto, že je to stále problém velice aktuální, i když byl Komenským vysloven před 370 lety. A který z Komenského citátu by se měl podle obou umělců dnes připomínat nejvíce? Jednoznačně tato. S temnotami není třeba svádět žádný zvláštní boj, přinesli se světlo, protože pak temnoty ustoupí sami sebou. A dodávám k tomu ještě, čím temnější je tma, tím méně světla stačí. Jedna věta, ano, to je možná nejmilejší moje věta z toho projektu, že všechno tady na tomto božím světě se dá napravit pouze láskou. Těšíme se zase příště. Komu bude smutno, najde si nás na www.tvova.cz. Více informací z Ostravy Poruby hledejte na www.poruba.ostrava.cz a nebo na Facebooku. A třeba i ve zpravodaji Prio uvidíte více o Ostravě Porubě. Příště s námi zažijete Létofest. Zajdeme si na koupaliště a zaměříme se i na vítězný návrh prvního ročníku Zelená Porubě. Tak ahoj! I'm going to go to the next one.